Takže dneska jdeme do Galerie Kodla. Momentálně se nacházíme na zastávce Koupače Čakovice a pojedeme na zastávku Palmovka. Momentálně se nacházíme v autobuse číslo 58 a jedeme si. Momentálně jsme vystoupili z autobusu na stanici Palmovka a jdeme do metra, kam pojedeme na národní třídu. Nacházíme na stanici Palmovka, vstupujeme do metra a jedeme směrem národní. Takže momentálně se nacházíme v Galerii Kodla, už tady vidíte nádherný obrazy a my se přesouváme k nějakým základním informacím o kartování. Takže předtím, než půjdeme do Galerie Kodlu, tak si řekneme nějaké základní informace. Galerie sídlí na Národní třídě v Praze 1, je to vedle Národního muzea a je to známá aukční a výstavní galerie v Praze a zaměřená hlavně na české umění v 19. a 20. století. Vede ji Martin Kodl a galerie pořádá před... Dotočím. To je takový ten poslední, co tam mám. Galerie vede Martin Kodl a galerie pořádá prestižní aukce. Takže momentálně se vracíme z Galerie Kodl zpátky do metra a jedeme směr Palmovka. Jsme nastoupili do autobusu číslo 58 a jedeme směr naše škola. Takže právě jsme se... Teď to je jako nepovedený záběr, kámo. Ne. Jo! Takže právě jsme se z úspěšné výpravy vrátili. What the hell? Jo.